Ježiši Maria. Pořád vidíte mě, jo? Já vůbec nevím, jestli mám v tom záběru. Jo, tady je. Představ si, že takhle to letělo přes tu žambošku, jestli to někdo viděl. Nevím, kde jsou. Dáme průlet na dráhou, teď si připrav. Jo, připrav si ten. Připrav nám trochu na dráhu, uděláme průlet. Počkej, já si udělám nové video.